Přátelé já vás zdravím u svého nového videa na téma, co projektuješ do svého okolí. První balíček Modrá skalice, druhý balíček Ametistová drůza a třetí balíček Křišťálová drůza. Chtěla bych vám ještě před výkladem velice poděkovat za vaše komentáře, za vaše ohlasy, lajky, komunikaci, za za vaše odběry, za vaší energii tady na mém kanále. Velice si toho vážím a děkuji za to. Před výkladem bych se chtěla ještě omluvit, venku jezdí sekačka, takže můžete asi slyšet uh, trošku šum a vrčení. Holci to prostě nikdy nevybírá, ale už to tak je. Tak, modrá skalice, co projektuješ do svého okolí? <kly> Emoční svobodu, zranitelnost, plynutí a obnovení rovnováhy. Asi se vám tam v minulosti něco emocionálně stalo a já tady vidím svobodu jít do vlastní síly. A ona je taková čistá, ta karta, když vidíte tu ženu, ona si tam tancuje v tom jezírku, lítají z ní hvězdičky a pozitivní energie. Takže podle mě jedná se opravdu o takovou energii. Léčebnou a dávání se dohromady po emocionální stránce. <kly> tak jo, doplníme si ještě kartičky. Takže vy projektujete do svého nebo promítáte do svého okolí krásnou léčebnou energii, která je v obnovení vaší vnitřní a emocionální rovnováhy. Tak a pojďme se podívat tedy na tarot. Dvojka pohárů. Tak to nám přímo ukazuje sebeláska, sebehodnota, sebeúcta, dávání si to do rovnováhy. Pětka holí. Podíváme se, z čeho se to týká. Je tady muž. V minulosti koukám asi... se z něho. Trojka pohárů. Někdo, kdo se bavil dobře. Disbalance. Nebudeme to asi řešit. Prostě vyprojektujete pro, vy do svého okolí osvobozující emocionální energii, která ve vás dává nebo přímo obnovení rovnováhy vaší vnitřní uh, energie, která ukazuje, že se jedná o zranění člověka, který ve vás v současných chvílích vytváří pocit nespokojenosti, hostejnosti nespokojenosti. A tam je boj. Jo. To znamená, že to byl člověk, vidíte, dvojka disku a trojka pohárů, který s vámi jednal jakoby ve stylu potěšení, oslavy života, radosti, ale nenatrvalo. Jo, protože dvojka disku vždycky poukazuje na nestabilitu a balancování. To je jako, kdyby ten člověk nikdy neměl jasno v tom, co chtěl. Vy tady máte z toho emoční osvobození. Úspěch takže rovnováha i po finanční stránce. A hlavně ten úspěch vždycky ukazuje na čistou rovnováhu. Jo, ten úspěch je vždycky o rovnováze, když to tady byl disbalans, je vám on způsobil, ten člověk s vámi v propojení. Mák, perfektní. Spravedlnost. Osmička pohárů. Se furt týká asi tady toho. Takže ve vás ještě to nastavení, tak nějak ten člověk na vás myslí, jsou tady propojený energie jeho. Já ale bych, je, já bych se jich normálně i zřekla, jako co se toho týče i ve výkladu, jo, protože mě to ukazuje vlastně to zrcadlení, kde podívejte se na vaší stranu a tady na tu stranu. Ten člověk v tom doposud nemá jasno, furt tam někde balancuje a dohaduje se sám ze sebou a vy občas můžete taky, ale nicméně. Vy tu máte úspěch dvojku pohárů, mága, možná už máte i vizualizace a takovou tu představu, že chcete začít něco novýho a pracujete si na tom. Desítka pohárů. Pro balíček číslo jedna a velekněžka. Takže ještě možná nevíte ani neznáte svoji budoucnost. Každopádně měsíc pod tím velice zvýšená energie, zvýšená intuice. Vy si přejete plnohodnotný vztah, přejete si lásku, přejete si štěstí a to vyzařujete do svýho okolí. To je vaše nastavení. Čím to vzniklo, proč to vzniklo? Neadekvátní vztah, který došel do vyhoření, který došel do odpoutávání se a udělali jste správně. Jo, ta spravedlnost říká, že ten člověk byl neadekvátní, bojoval hodně sám se sebou, mám ho tam jako rytíře poháru a ani nevím, co byla ta, nestojí mi to za to, abych se v tom ani hrabala. V podstatě je tam znechucující energie vůči emocím, které se vám staly v minulosti. Je správně, že se to stalo. Vy se tady dáváte dokupy a jdete do nového nastavení pro svoje vlastní štěstí vůči vlastní hodnotě. To je to obnovení té rovnováhy a zesílilo vám to intuici. On vám byl darem, i když to teď vidíte, jako že vám tam do života přišel někdo, kdo k vám se choval neadekvátně, neplnohodnotně, ale vám to zvýšilo vibraci. A i ujasnilo to, co chcete. Proto má s úspěchem je v desíce pohárů. Zvýšená silně intuice. Jo? balíček číslo jedna. To vám taky zapříčinil. Mohl to být někdo. Trojka poháru je nedostačující na vývoj ve vztahu. Ten člověk ani nevěděl, co chce s vámi. Jo? To byl jaký podle mě vztah nevztah. To ta spravedlnost je správně. Každopádně pro vás je tady obnova emocí, uzdravení a to jste sami asi a čekáte si na to svoje plnohodnotné štěstí, což se vám taky podaří. Podívejte, ESO poháru, uzdravení absolutně emocí. Jo, Jsou to překrásné energie. Veliká, ale veliká gratulace pro balíček číslo jedna. Mám z toho obrovskou radost. Já se vezmu ještě bohně. Tady je vidět na tomto výkladu, že ne všechno, co nám prochází životem, je ke škodě. Já to tu vidím, kup spadla mi na zem jedné, asi ji seberu, asi vám ji dám. Mm -mm, nejde mi to sebrat. Božská moudrost, takže to přispělo vůči... Vašemu vývoji a léčení. To projektujete. Klid, zastavení, obnova vašich energií kompletně. Však on vás posunul, aniž byste to věděli. A projektujete do svého života nebo do svého okolí uzdravené emoce, úspěšnost. Nikdo si na vás jen tak nedovolí, ani by neměl. Vidím tady hledání něčeho, co bude v rovnováze. A máte to v desíce pohárů, takže se na to počkejte. Každopádně ta zkušenost, která se vám stala, tak vás vyhopla do vyšších vibrací. Až vám tam přijdou ty nové emoce, ten nový začátek, myslete na to, že to je díky vám, díky vám samotným. Ta velkněžka s měsícem je velice zesílená intuice, že byste opravdu měli poznat toho to, toho plnohodnotného a správného pro vás. Nic polovičního, nic nedořešeného, nic takového vy tam nepustíte. Ani byste nemohli, protože by to nebylo v rovnováze a vy už tu rovnováhu máte a tu i vyzařujete do svého okolí léčení. Máte v sobě talent pomáhat i těm druhým. Díky svým vlastním zkušenostím z minulosti. Protože přesně víte, jakým je. To je velký dar balíček číslo jedna. Ať se to tady nepovedlo, tady ještě nějaký ocásek z který vás pořád pronásleduje a tak nějak vás tam možná trápí. Asi si trošičku takhle nakloním. Tak vás to tam někde ještě trošičku svírá. Já si vezmu ještě jednu kartičku symbolonou. Ten člověk vůbec nevěděl, co chce. <coughs> Možná to neví ani do posud. Tady je rozum. On dal přednost logice před rozumem. Trápení. Hmm. Byl to podvod. Balíček číslo jedna. Tak někde tam ještě ve vás asi ten konec, když se mi tady objevuje, tak se neustále ukazuje. <kly> je tam nějaké zranění možná konflikt rozumu a emocí. Ten člověk si nandaval masky a svým způsobem neustále posuzoval, co je pro něho v tom logickém světě důležitý a tu emoční stránku úplně pokazil. Každopádně vy máte nádherný energie a projektujete do svýho života svoji sebelásku, svoji hodnotu a přání splněnýho, splnění všech přání. To ESO už jsou uzdravené emoce. A já mám dojem, že tak jako, že se léčíte. To hodně projektujete do svého okolí. Zrcadlíte. Veliká gratulace, ať se vám to, co nejdřív povede. A tohle ESO poháru, ať je už s vámi. Držím palečky. Mějte se velice krásně. Zdravím už balíček číslo dva na téma, co promítáš do svého okolí. Ametistová druzička. A co se nám tu ukrývá? Průlom, skokvíry, svoboda a nové začátky. Tak pojďme se podívat na vaše energie do nových začátků. Co promítáš do svého okolí. Ukončování. Léčení, psychický i fyzický uzdravení, nutný, a to takhle překryju. Vyselec, eso pentaklů, šestka mečů, přesun, eso pentaklů, příležitost, nečekaná, eso holí, eso mečů, teda eso mečů, eso pentaklů, trojka poháru, radost ze života. blázenový začátek. Čtyřka mincí, to je to, čeho se držíte. A dvojka pohárů. Já tu mám stěhování. Možná přesun. Tady jsou z minulosti v pohárů ukončující bolestivé záležitosti. To už na to nemyslete. Jo, tady prostě já to dám na stranu. Tady to je uzavřený, ukončený, je tady ticho, nekomunikace, osmice pohárů, je nutná potřeba léčení. Vyselec. Uvolby volby zamilovaných, blázanový začátek, láska, nečekaný posun. Na vás tu čeká nová cesta. Uzdravování projektujete. Co byla úvodní karta? Svoboda a nové začátky. Máte to tady šestka, když se podíváte, blázenový nový začátek a nečekaně, eso mečů, u toho máte věž, královna disku, čtyřka mincí. Já se ještě doplním, čeho se tam držíte, tamhle tu minulost jsem dala na stranu, ta nás nezajímá, ono to vždycky ukáže ve výkladu, proč a z jakých důvodů se děly určitý záležitosti, například, že jste se dostali do nových, do té svobody, do skoku nějaký určitý víry ve změně, určitý průlom, změna. Osmička poháru je vlastně ukončený citová nějaká ukončená záležitost. Čtyřka mečů je psychický <coughs> uzdravení, pardon. Čtyřka mincí, transformace, procházíte tvrdou transformací, velkou změnou. A i ten váš nový člověk nebo nová záležitost energetická spolupráce a rozvoj. Já tady vidím úplně ukončenou minulost a projektujete nebo promítáte, vždycky nevím, jak jsem, jak jsem to nazvala, promítáte příležitost k novým začátkům, blázeny nová etapa života, hvězda, napojení sama na sebe, splněného přání v trojice pohárů promítáte znuděnost na první stranu, když to řeknu, jak to je. Ten vyselec je taková jako dobrovolná oběť. Nikomu neříkejte, co jste zažili v minulosti, ani tomu vašemu člověku, který je tady s vámi v nově propojený v budoucnosti. Trojka pohárů, oživení, radosti ze života, trojka disků, spolupráce, sopentaklu. Držíte se určitý transformace. Ještě to nastavení Vyzařuje, je tam změna ve vašem nastavení, tom podvědomí. Vy se toho ještě pořád držíte. Ještě, ještě trošičku tam je zapotřebí chviličku počkat, buďte na sebe trpěliví, ale projektujete úplně nový život. Už začíná to nastavení mít jak houbička, takovej ten absolutní nový začátek. Jste připravený už jdete do úplného, do úplné změny. Šestka mečů je možný posun, stěhování, jaká cesta, eso mečů, příležitost, volba dvouduší. Tady to neukazuje jako čistě na lásku, ale může být, protože tu mám novou energii. Už na to nemyslete, co se vám stalo. Už to vůbec v sobě neřešte. Já jsem to i odhodila, protože to nebylo v rovnováze a mě by to zatížilo. Každopádně projektujete do svýho okolí nový začátek vašeho života a plnohodnotný, protože hvězda je splněný přání. Touha po radosti, po obnově života. Jo, tady vždycky je takový to potěšení a radost. Plázen je nová etapa a dvojka pohárů. Sebehodnota, sebeúcta, sebeláska. mečů. Příležitost na nový začátek ve spolupráci s novou energií. Ta nová energie si prochází ukončením a vy si procházíte určitým uzdravením citového vyhoření. Tady je taková jako ticho, psychický, fyzický uzdravení nutný. Posun. Ta věž říká, že to bude nečekaný, že to přijde z ničeho nic. Mám ráda kartu Blázna. Ona staví na nový úplně začátek. Lidi tam začínají tvořit úplně jiný druh života, než měli do posud. Je to úplně něco nového. A dlouho jste byli zastaveni. Ten vyselec vlastně říká, že dobrovolná oběť vůči rozhodnutí. Možná někteří v tom ještě jste ale posunete se podle šestky mečů a bylo by to i vhodný. Bylo by to i velice vhodný. Humor. Takže vyzařujete slunce, radost ze života, přijmutí pravdy. Tady je důležitý uvědomit si, <kly> abyste si nic nenalhávali. Nic z té minulosti, dala jsem to i k té smrti. Učištěřce mincí, to je taková ta neochota to ještě pustit, protože já tady mám úplně nový začátky a určitou transformaci. A spása. Ono to hodně říká, že požehnání vám je přiznat si svoji vlastní pravdu. Nenamlouvat si žádný iluze už co so Pentaklu je nová cesta, příležitost šestka mečů, posun. Tady já hodně cítím touhu vaší duše po změně, po cestě, po stěhování. Možná se vydáte na nějakou cestu. Ta pravda je tady spojená s tou iluzí. To si máte odpustit. Já omiňovala jsem to úmyslně. To je ještě v té transformaci. Já to trošku přeskakuju, protože mi jde o to, co vyzařujete. To je to vaše vnitřní nastavení a odpuštění za to, že jste věřili něčemu, co neexistovalo. Já to tady mám v tom uzdravení a v nových začátcích. Já to cítila už tady v tom kraji. Ten vyselec, jo, tam, jak kdybyste nějakou dobu setrvávala a vyčkávala a tím působila na sebe dobrovolnou oběť. Ta iluze je vytváření si určitých programů, které nejsou pravdivý. Jo, a vyloženě ta dušička pak na nich sjíždí jakoby neoprávněně. Máte si to odpustit. Pravda je ve spáse, to znamená, že přijmutí té pravdy, tak jak to je, tak je, je pravda. A to je pro vás spása. Tam byl asi nějaký človíček, který vám Nedělal dobře, jste žila v určitý iluzi dlouhou dobu. Ale bude to dobrý. Bude to dobrý humor, taky krásná energie smíchu a radosti ze života a vážení si takových těch pozitivních chvílek v životě. Dvojka poháru, láska, blázen, nový začátek, volba, esomečů, příležitost na posun. Ten posun tu vnímám hodně buď vůči stěhování nebo vůči změně přesunu emocí. A to uzdravení a psychický i fyzický odpočinek nutný. Tam jde hodně, že je, abyste si v sobě zvědomili, že určitý věci, které se odpoutávají, nejsou lusknutím prstu. Jo, ta osmička poháru, s tou čtyřkou mečů, že zapotřebí nejdřív jakoby odpoutat ty energie, ten vyselec, zastavení. Obě dvě ty karty to říkají. Dvojka mečů je taky takový pocit rozhodování se a na jednu stranu jsou na chvilku nefunkční ty emoce, anebo vůbec ta tvorba té duše ale máte tu nový začátek, ve splněným přání, a v trojka poháru s humorem, je úplně taková ta uvolněná energie, radosti ze života a potěšení ze života, lásce. Zaplat Bůh za ty dary, protože tady vidíte, jo, jak se to táhlo jako to asi trvalo dlouho. Tam je nějaký, nějaký povedení se něčeho nového po pracovní stránce. Tak to vyzařujete do svýho okolí. Ta iluze s tím odpuštěním, odpuste si tady je hodně, hodně jakoby cítit z důvodu toho, že něco se tvářilo a ve skutečnosti to tak nebylo. To je to, co si máte odpustit, jste určitou dobu se trvávali v programu, který byl pro vás, dá se říct, jako zrada že jste ublížili sami sobě a to si máte odpustit. To patří tady do toho. Já když se na to podívám, tady, bylo, tady je důležitý dlouhodobý léčení. <coughs> Někteří do toho teprve třeba z vás můžou vstupovat. Jiní teprve už nebo jiní už tomu stojí. Jo, ale šestka poháru, desítka mečů a neúspěch bylo, že nebylo s vámi adekvátně zacházeno a vy jste byli příčina byste to dovolovali a tím jste se učili. Jinak byste se nedostali tady do té části, která vás čeká. Nikdy byste se tam nedostali, dokud se to ta duše nenaučí, tak tam nepopostoupí. Já jsem to voden dala, protože to jsou záležitosti minulosti. <klasují> Krásný palíček číslo 2 ametistového přesun stěhování. Je tady hodně komunikace buď pracujete nějak hodně s propojením, s komunikací, a nebo je tu zapotřebí něco hodně vykomunikovat. Po dlouhý době netečnosti a velkých pauzách se posunete dopředu, do blázna, do nové etapy, do lásky a do všech těch věcí, do smíchu a radosti. A to je to, co si přejete, to jsou ty vaše nové začátky. Takže amentistová družička, druzička. Velice gratuluju. Mějte krásný den. Zdravím už balíček číslo 3 na téma, co promítáš do svého okolí. Křišťálová druzička a vaše úvodní karta promítáte výzvy, bloky, strach, negativitu a zradu. Tak se podíváme, teda čeho se to týká. Je tam hodně rozbouřená energie. Dva lidi, který jsou proti sobě odvrácený. taky ledový království. Takže asi vaše emoce jsou teď takový hodně bloklí. Jsou tam ustrašený energie. <těk> Možná vás někdo zradil. Každopádně podíváme se na, co nám ukáže Tarot. Pozor na to, na to vysílání. <těk> Pardon na to promítání, jo, na, těch, na tyhle věci. Takže podíváme se na to, co tam máte. Poustevník, stažení, pětka pohárů, zklamání, ale kněžka, uzavření kapitoly, kníže holí, desítka holí a trojka mečů. Tady je hodně emocí, který opravdu má pravdu, ta úvodní energie. Jsou negativní emoce, zrada, pětka poháru je zklamání, emocionální trápení, sevření bolavého srdíčka. Trojka mečů, stejná energie, desítka hlí, extrémní upadek, vytížení, přetížení a jít až nad nosil. A však už ten poustevník říká, že to stažení je asi úplně nejlepší. Pozor na to. Ať si nepřitáhnete opětovně tuhle energii, protože mluvíme o tom, co vysíláte a promítáte do svýho života. Tak je to taková těžká energie, určitý zrady a vyčerpanosti a negativity a strachu vůči emocím. Devítka pohárů. Však o samotě vám bude líp, než tady s tím nová příležitost. Královna mečů. Osmička mečů. Neúspěch. Tady to je balíček. Nekomunikace. Boj. Tady může být obraná, vytlačování. Tady je hodně pracovních energií. <hým> Abych vás něčím potěšila, tak v budoucnu se opravdu posunete do lepších energií. Jsou tady naplňující šťastné energie s SM holí, s SM pentaklu a devítkou poháru. Já bych vás chtěla upozornit, že ať tam řešíte cokoliv, tak vám bude líp, když se stáhnete úplně od všech. Já tu mám jednu ženu, mám tu muže v těžkých energiích, které se blokují. To je úplně shodný s tou energií první. Já jsem to ani nemusela vyndávat a měla jsem to tak nechat už jsem i já jako houba. Je to utrápená energie, zeslamená. Ten člověk by mohl být z vaší pracovní činnosti, protože je tady hodně holí. Neklidná energie člověka tady je pro vás ve zklamání, je to takový falešný tvor. Je tady v boji, ve vytlačování energii, jako kdyby vám i něco dlužil. Ta energie není v rovnováze, vůbec není v rovnováze. Cítím tady i nějakou ženu, taky v negativních energiích, v trápení. Kompletně, když se stáhnete z těchto energií, tak ulevíte sobě a ulevíte i univerzu. Máte to uzavřít úplně, jak říká karta světa. Uzavření kapitoly, ta desítka holí, říká, že jdete na doraz vůči tomu člověku. Tady je i bojování, kladení odporu. Tam je nekomunikace, neúspěch. To znamená, že tam může jít obloklý peníze ale i bloklou komunikaci, bloklí emoce, bloklí finance, všechny těžké energie, co se mohla, jsem snad vyndala až na desítku mečů, ale desítka holí je dostačující. Je to výzva, celý tohle kompletně je opravdu výzva, jak uvedla ta první úvodní karta. Ale Jedna věc má pozitivní, pozitivní stránku té mince a to je to, že když se stáhnete tady od těch lidí a nebo od toho, co tam řešíte sami, musíte vidět, co vás tam trápí. Já vidím neadekvátní, neklidnou energii, která je v takových <hým> neklidná energie. Furt něco hledá ten člověk, hledá možná i cestu, ale celý je to zablokovaný, omezení svobody z důvodu strachu, pod tím jsou emoce zklamaný, vyčerpanost a faleš, zrzaváliška to je, abych to tak úplně nazvala. I ten úspěch je zablokovaný, ono v propojení těchto energií vlastně vám to bere vibrační energii na finanční sféru, Jo, tam jako kdyby vás to táhlo dolů do té desítky holí. Nahoře se mi brousí nějaká žena královna meču s pětkou poháru. Ono mi to ukazuje, že vy už můžete být ta žena i je na jednu stranu. Jo, že už každý vaše slovo je vůči tomuhle tomu všemu, do čeho jsem tady já rýpla je jako bodnutí nožem a stejně tam ale ničeho nedosáhnete. Čím dřív se z toho dotáhn, do, vycucnete a odstraníte z těchto těch těžkých energií, tím dřív vám bude. Ještě tam byly nějaké tajnosti, ten člověk vám vůbec neříkal pravdu s vámi v propojení. Tyhle energie vyzařujete, tyhle ty energie promítáte do svého okolí. Zatěžující energie, které jsou plný, neklidný energie člověka, který je tam pro vás jako velká zátěž, že tam extrémní úpadek přetížení, syndrom zlomeného srdce, syndrom nenaplnění emocí. Prostě kompletně celý to je zlý, to je špatně pro vás je tu jedna dobrá zpráva a to je to, že když se stáhnete z těchto energií, tak vám bude líp o samotě, než v propojení s těma energiema, protože on vás napouští určitou, určitými bloky, strachy, negativitou a zradou. A to je to, co potom vysíláte do univerza. Tím jste ovládla uvnitř. A to je špatně. Čím dřív se z toho vymaníte, tím dřív vám bude líp. Protože ESO holí devítka poháru a ESO pentaklu ve štěstí, to je to, co si přejete. Jo? ale furt vás to zadržuje, možná, že ten člověk vám tam dluží nějaký peníze, nebo ale jako čtyřka mečů a neúspěch v osmice mečů je zadržení těch peněz. Bohužel vytlačování a boj kvůli tomu. Celý se to chce uzavřít, ukončit. Křišťálová družička mi to tady. No, léčení. To je tady. A nezávislost. Však vy si to vydobědete zpátky a zase do své síly a do svého splněného přání. Já tady prostě kompletně vidím zatěžující energii, která do vašeho nastavení vkládá víc překážek, omezení a těžkosti a strachu a bloků a negativ a zrad, Pozor na to, tím se k vám potom zase můžou lepit a přidávat energie, které jsou v tom fyzickém světě neadekvátní, neplnohodnotný a zrazující. Proto ta pětka poháru je vlastně pro mě klíčová energie toho, že projektujete trápení jak emocionální, tak existenční a možná díky té osobě i finanční který není v rovnováze, prostě ať, ať ten člověk tam způsobil cokoliv, on se nemusel půjčovat peníze, já jenom, že mám osmičku mečů u, u neúspěchu, jo? a pro mě to je jako, kdyby z vás něco vytáh, a teď je v bloku to z něho dostat. A vy se trápíte, vy jste z toho unavený, vy jste vyčerpaný, což svědčí i o tom vnitřním boji a vytlačovaný energii, takže na to pozor. Vztáhněte se z toho, dejte si to dokupy. Já vím, že se mi to mluví, když nevím, o čem úplně přesně až tak mluvím, ale mě ten člověk úplně odvrací, abych to nejradši hodila ze stolu celý. <kly> Nezávislost, svoboda, vlastní svoboda, to je ten poustevník. A léčení, dát si to dokupy, aby se vám mohla otevřít ta nová cesta. Pozor na to vyzařování, ono to je důležitý, protože ten fyzický svět je jedno velké zrcadlo. Jo, a jestliže já jsem napuštěná něčím negativním, tak vlastně i ty negativní energie přitahuju. Myslete na to, my chceme tohle. Takže na tohle, co jsem překryla, aby se mi ulevilo, pozor. Co nejdřív se z toho vymaňte. Dobře, křišťálová druzička. Já vám popřeju ještě hezký den a mějte se velice krásně.